Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Vítám vás u třetího dílu našeho desetidílného seriálu věnovaného roli jednotlivých figur na šachovnici ve všech fázích šachové partie. Minule jsme si povídali o střelci a dnes toto povídání dokončíme. Budeme se věnovat především třetí fázi šachové partie, to znamená koncovce, ve které si více povíme o velké roli dobrého a špatného střelce, respektive dvojice střelců. Začneme tématem dobrého a špatného střelce. Co to vlastně je dobrý a špatný střelec? Pokud máme na šachovnici střelcovou koncovku, respektive střelce, platí velmi důležité pravidlo. Toto pravidlo zní následovně. Má-li soupeř střelce, zafixuj jeho pěšce na poli barvy toho střelce. To znamená, že pokud má soupeř střelce bělopolného, měli bychom se snažit zafixovat jeho pěšce na té samé barvě, to znamená na bílých polích. Pokud má střelce černopolného, je to přesně naopak, měli bychom se snažit zafixovat jeho pěšáky na černých polích. Je to z toho důvodu, aby ten střelec byl právě potom velmi nepříjemně omezen v pohybu vlastními pěšci a nemohl tím pádem vyvíjet žádnou aktivitu. Na diagramu právě vidíme velmi typickou situaci dobrého a špatného střelce. Zatímco bílý má bělopolného střelce a všechny pěšáky na černých polích, černý má také bělopolného střelce a naopak všechny pěšce na bílých polích. Navíc jsou všichni tito pěšci zafixovaní, to znamená nemůžou postoupit nikam dál a tím pádem zatímco bílý střelec krásně může napadat černé pěšáky, černý střelec může pouze krýt a nemá vůbec žádnou aktivitu. Pokud je v této pozici na tahu černý, tak už má závažný problém, protože vlastně nemá co hrát. Pokud půjde králem, pustí bílého krále do své pozice přes C5, případně E5. Pokud půjde střelcem, ztratí jednoho z pěšců D5 nebo H5. Pokud je na tahu bílý, tak vlastně stačí takzvaně přenést povinnost tahu na soupeře, to znamená docílit té samé pozice, aby byl na tahu černý. Dělá to tak, že bude střídavě napadat ty tři černé pěšáky D5, F5 a H5. Například tak, že udělá střelec E2, napadne pěšáka na F5, udělá jedno tempo, tím zažene střelce na H7, napadne pěšáka na D5, černý musí střelec G8, napadne pěšáka na H5, černý musí střelec F7 a po tahu střelec F3 vznikla naše úvodní pozice, ovšem na tahu je černý a jak jsme říkali, černý nemá žádný dobrý tah, buď pustí bílého krále nebo ztratí jednoho ze svých pěšáků. Také v této pozici je jasně vidět rozdíl mezi bílým a černým střelcem. Všichni bílí pěšci jsou na opačné barvě, zatímco černý střelec je velice omezen v pohybu svými pěšci na A6, C6 a E6. A bílý má navíc pěšáka k dobru. Zdálo by se, že bílý tím pádem stojí jasně na výhru. Určitým problémem však je, že pozice je tady hodně zablokovaná. A výhra bílého vyžaduje opravdu velmi přesné řešení. Dokonce ani sám Lasker, exmistr světa, který hrál tuto koncovku bílými, nenašel správnou cestu. Zahrál E4. Černý ovšem správně reagoval D4. A právě po těchto tazích se později ukázalo, že pěšec na E4 jenom překáží bílému střelci a přestože bílý král si dojde pro toho pěšce na D4 a bílý bude mít dokonce dva pěšáky navíc, tak nevyhraje. Právě proto, že jeho střelec nebude dostatečně aktivní. Správnou cestou k výhře je tudíž nejprve převést krále dlouhým manévrem na D4 a až teprve potom bílý může zahrát E4. Aby donutil černého na E4 sebrat, čímž bílý střelec získá krásnou aktivitu. Bílý král se poté postupně vrátí přes královské křídlo. A v této pozici
se zdá, že bílý vlastně nedosáhl ničeho výrazného, protože pořád je pozice hodně zablokovaná a zdá se, že černý drží určitou pevnost. Není to ovšem pravda, protože tady má bílý nádherný vyhrávající tah B5, průlom, kterým využívá právě vazbu na toho černého střelce. A po A bere B5, A6 je jasné, že černý prohrál, protože jeho střelec nemá vůbec žádný tah. Po B4 střelec C2 bílý bezpečně kryje volného B5 a černému nezbývá než hrát králem, což ale pustí bílého krále k tomu pěšci E6, pěšce bílý získá a postupně snadno zvítězí. Tolik k tématu dobrého a špatného střelce. A nyní se pojďme podívat na důležité téma dvojice střelců. Dvojice střelců hraje velkou roli jak ve střední hře, tak i v koncovce. Konec konců už v předchozím dílu jsme viděli nádhernou Morphyho partii, ve které zvítězil útokem na soupeřova krále právě díky dvojici střelců, která krásně spolupracovala. Velká výhoda dvojice střelců je vlastně velice logická a spočívá v tom, že, jak jsme řekli, jeden střelec dokáže hlídat pouze jednu barvu. Nikdy nedokáže pokrýt druhou. To je právě velká výhoda dvojice střelců, protože dva střelci společně dokáží pokrýt na šachovnici vše a v tom je právě jejich veliká síla. Podívám se nyní na dvě krásné ukázky síly dvojice střelců v koncovce. První je z partie English Steinitz z roku 1883, kde právě první mistr světa Steinitz nádherně předvedl, co znamená síla dvojice střelců. Zdánlivě je pozice skoro jasně remízová, stejný materiál, tři pěšci proti třem na každé straně šachovnice, ale právě ta výhoda dvojice střelců se tady ukáže jako rozhodující. Při té dvojici střelců se postupuje v určitých fázích. První důležitou fází je, co nejvíce omezit soupeřova jezdce v pohybu, což tady právě Steinitz udělal krásným tahem B6, a jezdce vůbec nepustí nikam dopředu. Navíc ještě přidal tah C5, čímž sebral bílému koníkovi i políčko D4. A bílý jezdec opravdu nemůže vyvinout teď žádnou aktivitu. Černý pomaličku vylepšuje svoje figury. Je samozřejmě v koncovce potřeba dostat do hry i krále. To jsme konec konců už zmiňovali v prvním díle, kde jsme povídali o roli krále. A jinak řečeno, v koncovce je prvním zákonem koncovky právě centralizace neboli aktivizace krále. A vidíte, že černý pomaličku vylepšuje svou pozici, získává prostor na šachovnici a dva černí střelci skutečně krásně společně působí na šachovnici a berou bílým figurkám spoustu políček. Nyní Steinitz zahájil další fázi hry s dvojicí střelců a to je co nejvíce zpasivnit soupeřova jezdce. A tady právě po toho střelce C4 vidíme obrovský rozdíl mezi střelcem černého a jezdcem bílého. Zatímco střelec na C4 krásně aktivně působí, tak bílý jezdec na C1 stojí velice pasivně. Po král F2 černý vyměnil na F4 a zde provedl další postupný krok realizace dvojice střelců, což je výhodná výměna, kdy se černý sice zbavil dobrovolně dvojice střelců, ale získal políčko D2 pro vnik své věže a ještě více se ukazuje velký rozdíl mezi černým střelcem a bílým jezdcem, který je vlastně chycený na C1 a právě díky tomu černý zvítězí. Tady už správně spočítal, že může klidně vyměnit i věže, právě protože bílý jezdec už se nemá jak dostat do hry. Černý klidně může lehké figury vyměnit, protože pěšcovou koncovku vyhrává. Po králi E3 je samozřejmě ještě velice důležité vložit mezi šach F4. A tady je černý pěšec prostě rychlejší. Po králi G3 se bílý vzdal, protože černý snadno dojde do dámy, zatímco bílý pěšec nic takového nestíhá.
Nádherná ukázka síly a výhody dvojice střelců v koncovce šachové partie. A ještě jednu ukázku mám na to samé téma pro změnu z partie Taras Rubinštejn z roku 1912. I tato pozice vypadá poměrně vyrovnaně, možná skoro remízově, ale znovu hraje velkou roli výhoda dvojice střelců černého. Je pravda, že v tuto chvíli ta výhoda ještě moc vidět není, protože střelec na B7 působí trošku zvláštně, protože je omezený v pohybu vlastními pěšci, ale velký rozdíl je v tom, že tady ti černí pěšci nejsou nijak zafixovaní, takže se klidně mohou dostat dál dopředu a hlavně střelec B7 také může přejít ještě i někam jinam na té šachovnici. Černý opět v první řadě co nejvíce zpasivní toho bílého jezdce. A tahem střelec E3 naopak co nejvíce zaktivizuje svého střelce. Další průběh je pak velice podobný jako v předchozí partii. Černý pomaličku vylepšuje svoje figury, získává na šachovnici více prostoru. Také bílý hrál tu partii celkem dobře, ale opravdu proti těm dvěma střelcům se hraje velice špatně. Tady znovu můžeme krásně vidět velice podobnou situaci jako ve Steinicově partii. Černý střelec na D4 nádherně omezuje toho bílého jezdce v pohybu. Skoro ho chytá na tom G4 a ani tady ten bílý jezdec nemá vlastně žádnou aktivitu. Černý dále klidně vyměnil jeden pár věží a uvidíme, že za chvilku vymění i druhý pár věží, protože ta síla dvojice střelců se často projeví nejvíce právě v pozici, kdy už ze šachovnice zmizí také věže. Vidíte, jak se bílý snaží rozehrát toho svého jezdce. Teď by rád zahrál jezdec F4 a jezdce umístil třeba na krásné políčko E6, ale to už prostě nestíhá. Jak jsem říkal, černý vyměnil i druhý pár věží a může tady krásně aktivizovat svého krále. A ještě více teď černý chytil do pasti toho bílého jezdce. Všimněte si, jak ta realizace dvojice střelců je opravdu v obou partiích velice podobná, skoro bych řekl až stejná. Vlastně Steinitz i Rubinštejn opravdu krásně vzorově předvedli výhodu dvojice střelců, díky které se dá v partii zvítězit. Nakonec i v této ukázce za chvíli uvidíme, že černý provede výhodnou výměnu, kdy vyměnil jeden pár střelců. Už sice nemá dvojici střelců, ale bílý jezdec je tady příliš pomalý, nemá dostatečnou protihru. Černý získal velmi silného volného A5 a jak si vlastně řekneme v dalším díle, který bude věnovaný tématu jezdec, tak právě proti krajnímu běžci má jezdec největší problémy na šachovnici. Tady právě musí za toho krajního běžce odevzdat celého jezdce bílý a s figurou navíc už černý snadno vítězí. Dvě opravdu krásné vzorové ukázky, jak se dá parádním způsobem uplatnit velká výhoda dvojice střelců na šachovnici. A proto je právě nesmírně důležité si vždy rozmyslet každou výměnu střelce, ať už za soupeřova střelce nebo za soupeřova jezdce. Protože jakmile jednoho střelce vyměníte, tak už vám vždy zbyde pouze jeden, nikdy už nemůžete mít výhodu dvojice střelců a nikdy už právě ten jeden střelec neovládne tu druhou barvu polí. Takže opravdu velmi dbejte na to, abyste, dokud to jde, si ponechali dvojici střelců, protože právě ti dva střelci mohou společně krásně spolupracovat a, jak jsme viděli, může to být opravdu velká výhoda na šachovnici. Já vám přeji, ať zacházíte se střelcem, respektive se střelci, co nejlépe, ať se vám daří pro střelce vytvářet co nejlepší volné diagonály na šachovnici a příště se budeme věnovat tématu jezdce.